V listopadu tu s námi budou Toxic Paradise, Dar Rock, Motor Band. Ale já, Tomáš Hajíček s kapelou Krucipis. No a další český kapely, to je Rock Paráda, tady na Očko Star. Divácká soutěž o superceny je jasná věc. Takže nezapomeňte na premiéru. V úterý 3. listopadu od 5 hodin odpoledne. Perfetto. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery v pořadu TV Rock Paráda vám přináší pivovar Sviany. Pivovar Sviany.cz